Takže čau čau, vítám vás u druhého dílu mýho let's playe z Minecraftu. Tamhle se na nás usmívá pan Creeper. Jsem velice potěšen. Pojď sem. Puf. Ještě sem pojď. Puf. Ještě. Puf. Ještě. Puf. Tak ještě. Puf. Ještě jednou. Puf. Ještě jednou. Puf. Oh yeah. Skočím to? Já se bojím. Ne, skočím. Budí světlo. Au. Co bylo? Pavučík. Pavučík. Oh, kotloň. Ty bylo, bebečko. Táhni. Fuck this bitch. Došel mi ten, tam. Pac. Jo, tady tohle video už by mělo být poněkud kvalitnější. Takže doufám, že to tak bude. Jestli to nebude, tak se asi půjdu, hele, jak jste šalí, ne? Chlapec. To jsem nikam se nevymyslel. Brej. Hej, já jsem se prokopal do jiné jeskyně. To jsem samozřejmě chtěl, že jo. OK, teď si natěžíme nějaký to. V tady tom díle bychom se teda pokusili doplavat někam jinam, než je tady ta, než je bitches, nebo sníh. Ano, hodně používám bitches, že myslíte správně. Honem, nebo jsou to vím, honem, čaj. Co je? Tady leze, do prdele. Je to v prdeli. Ne. Kurva. Nein. Ne. Do prdele. Ne, ty vás. Ach jo. Omlouval se, měl jsem vlak. Právě jsem zažil snad největší joke, co jsem nikdy stal. Co to je? Ach jo, já to teda jdu ještě, ty vole. Já to jdu teda ještě zkusit najít jednou. Že by to ono není. Jdu někam. Jdu pryč. A ono to bylo někde tady určitě. Prosím, ať to někde tady. Pinky pou. Kde to bylo? Já blbečku. Ne, teď to jinak jsem se prodloužil nahrávání videí. Můžu nahrávat teďka do nekonečna ještě dál. Takže vždycky Minecraft bude tak 20 minutový. Ach jo, já nevím, kde to je. Budu takhle kolem břehu a snad to tady někde bude. Ty vole, nech mě bejt. Tamhle to možná je. Jestli to vypadá nadějně. Jestli to tady.
Vlezeme tam radši někudy jinudy. Kudy jsme tam předtím vlezli? Tamhle tudy. Tady to je taky něco. OK, tak tady to nebylo. Jestli tam ty věci už nebudou, tak to bude v prdeli. Jdu pryč. Ti to zakazuju. Pryč. Jsi Dumas? Víš to, kámo, no, ale jestli sem nechceš. No, teďka nevím, kudy mám mít. By to bylo tady? Hej, je to tady, já jsem to asi nešel. Opa, Gangnam Style. Kde to je? What? Hej, já jsem to našel, jo, já jsem to našel, fuck yeah. Tudidudidu. Teď jsou nějaký věci. Všechno? Jo, ale pryč tady odsaď. Je to tady všechno jedno velký zlo. Kde je moje loďka? Jo, to jsme vlastně rozbili v prvním díle. Ne. Viděl jsem dobře. Co dělá prase? Hej, čau Pepo. Chceš nám něco? Máš pěkný zadeček, sexy. No, pane, radši nebudem to rozebírat. Přeskoč. A jdeme do pryč. Že jsme šli tady do těch sněžných hor. OK, takže já se zabydlíme se teda asi tady. Ty vole, už jsem málem za sebe mrtvej. Zabydlíme si tady. Tady v těch sněžných horách, tady nějaká solidnější jeskyňka. Výborně. Zabydlíme se, co je tady to? Co tady je? Tak teď to jsem zrovna nechtěl, ale jo, jdem. Já jsem Steve, trala. Hop, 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 hop. A puf. Tak je ukopu, tak. Ne, to stačí. Nein! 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 Vyskoč. Hop. Hop, hop. A jsme na vrcholku, haleluja. Skákej, skákej, skákej. OK. Ano, opět tady mám nějaký hrozný lak. A když se otočím, tak tam bude, nebude. Bude. A už tam není. Dále. Fuck. Jdem tam. Někde se tady ubydlíme. Fuck. Yes. Super. Viděl bych to, že se ubydlíme tamhle dole. Ne, skákat nebudu, při mým štěstí jsme se zase zabili. Ty vole!
Já si jdu vybrat chat, za chvilku sám přihlásím. Vole, v prdeli. Ježišmarja. Ach jo. No, už ani nevím, kudy máme jít. Nevím, prostě stejně kudy vydám a... Už je to jedno. Začínat to znova určitě nebudu, asi ukončím tady tu sérii a bude to. Jdi. Tak ale pohní. Dneska začnu být hodně sprostej. Jdi. Dělej. Mě připomíná, že jsem si mohl s těmi zvuky. Jdi. Dělej. Jezus. Ale v prdele nevím, kudy tam mám jít. To celý úplně v prdeli. Kurva. Počkejte, za moment se vám přihlásím. Nazdar, takže jak rychle jsem to zapnul, teda jak rychle jsem to vypnul, jsem zase posral. Takže, jak rychle jsem to vypnul, tak jsem to zase rychle zapnul. Protože jsme narazili na co? Uhu, není to zimní biom. Ale mám takový obavy, že je takhle malý. Ne, není to takhle malý, Wapaň, smash. Takže teď je super. Ale jsou tady všude nějaké samý potvory. Toč to. Toč se. Tamhle je nějaká hora. Tyjo, mě hnusně přeskočilo v krku. Konečně domov, tyjo, nějaký, no domov. Konečně nějaká neozimovaná krajina. O, jsou tam ovce, narost. Zdráme. Tak jo, tady se zahrabu. Nikoho nechci tady slyšet. Takže lidi, já bych se s vámi dneska rozloučil, tak... Užívejte si prázdniny, jelikož jsou jarní prázdniny. Zapomněl jsem říct, že teďka tady ten týden budu na horách, tak nečekejte žádný let's play ani něco. Takže si užívejte, hrajte Minecraft, hrajte další hry, užívejte si počítač, ale taky zajděte někam ven. Je docela pěkně. Pokud nebydlíte někde na Ugandě. Takže, Darek pes. Fakt, tady se vypíná. Takový failík. Takže, čavec. Budu rád za všechny odběry, lajka a tada. Darek pes.